Tato fotografie části obce zvané Podjiří z roku 1865 je jednou z nejstarších, které se dochovaly. V levém horním rohu stojí zvonice, postavená v roce 1766. Vlevo dole vidíme budovu staré školy, vpravo od ní pak podjiřský mlýn, který tou dobou patřil manželům Pecháčkovým. Ve svahu naproti mlýnu stojí budova fary a kostel svatého Jiří po opravě provedené roku 1861 hrabětem Eduardem Šporkem. Ve stejném roce byl pořízen i tento záběr, na kterém můžeme vidět oba mlýny rodiny Kuchtových. Blíže k nám stojí mlýn Zámostí, který manželé Kuchtovi koupili v roce 1852. Naproti přes jezeru potom mlýn Krnský, který postavil Josef Kuchta se svým synem roku 1864. Výrazná budova vpravo od obou mlýnů je hostinec u mostu. Pokud se pozorně podíváme do kopce zcela vpravo, uvidíme tehdy z brusu novou budovu nádraží. Toto je opačný pohled, kdy se z Krnska díváme na mlýn v Zámostí a velkou část této obce. Dřevěná kolna v popředí je pila, poháněná samostatným vodním kolem. Z protějšího kopce zhlíží do údolí romantická zřícenina hradu Myškův hrádek. První zmínka o jeho existenci pochází z roku 1297, kdy byl jeho majitelem Mikuláš z Hrádku. Z jiné perspektivy můžeme mezi oběma mlýny nahlédnout do údolí řeky Jizery, zalitého jejími vodami při povodni. Holé stráně v pozadí nabízejí pohled na cestu ze Zámostí do pískové Lhoty, lemovanou nízkými domky. Podíváme-li se pozorněji, můžeme si povšimnout detailu šindelové střechy a krásného dřevěného holubníku. Při výstavbě železniční dráhy Turnovsko-Kralupské, která byla zahájena v roce 1864, vyvstala nutnost překlenout Strenické údolí. Za pomoci stovky dřevěných pilotů vsazených do země došlo k vystužení nestabilního podloží. Vytvořil se tak pevný základ pro kamenné pilíře podpírající železnou konstrukci, tvořenou takzvanými šifkornovými nosníky. Výstavba viaduktu trvala v roce 1864 pouze půl roku. Za tuto dobu vznikla 26 metrů vysoká a 121,6 metrů dlouhá monumentální stavba. V Dolním Krnsku býval svého času velmi známý hostinec u Chlumeckých, či později u Kratochvílů. Měl velký sál, ve kterém se konaly hojné kulturní akce. Hostinec mohl svým hostům nabídnout i posazení ve stinné letní zahradě s kuželníkem. Ve své době návštěvníky lákal na domácí kuchyni, přírodní vína a likéry a hlavně na vyleželé pivo z Křikavova pivovaru v Mladé Boleslavi. To vše s příslibem mírných cen. Zde můžeme vidět tutéž budovu s odstupem několika desetiletí. Na první pohled je zřejmé, že zde došlo ke značným stavebním úpravám. Před obchodem paní Marie Šturmové jistě neunikne ničí pozornosti benzínová pumpa. Dalším známým objektem, který se nám dochoval až do dnešních dnů, je Paškův dům. Stavitel z jizerního Vtelna měl vedle své nemovitosti betonárku. Za ní byla zahrada s altánkem, kde se konaly vyhlášené chovatelské soutěže a kulturní akce. V době výstavby nové školy, započaté v roce 1893, patřil tento dům Kateřině Kettnerové, manželce stavitele silnice a několika domů v dolní části Krnska. Ta dům pronajala obci, která nutně potřebovala místnosti pro školní výuku dětí do doby dokončení novostavby školy. Celkový záběr pořízený ve směru od Zámostí nám poskytuje možnost
prohlédnout si uspořádání zástavby části Dolního Krnska v roce 1880. Některé z domů, které známe dnes, v této době ještě nestály. Železniční viadukt bude ještě 4 roky čekat na svou první významnou přestavbu. Na horizontu stojí za povšimnutí zámek Stránov, ještě s původní renesanční věží. Více vpravo a směrem k dráze stojí zvonice s přilehlým hřbitovem, založeným v roce 1787. Snímek zachycující zástavbu Dolního Krnska z tohoto úhlu je důkazem skutečnosti, že její celkový ráz zůstal vzácně zachován až do současnosti. Oba domy stojící vlevo postavil Josef Kotek. V nižším domě, pocházejícím z roku 1861, bydlel a provozoval truhlářskou a kovářskou živnost. Později zde krátce šenkoval a poté se věnoval práci poštmistra. Přilehlý vyšší dům postavil Josef Kotek v roce 1893 a o 4 roky později ho věnoval svému synovi Ladislavu Kotkovi. Ten objekt postupně přebudoval a otevřel zde svou první továrnu na výrobu dětských pušek a hraček. Továrna byla zprvu vybavena pouze vrtačkou a ručním lisem, postupně se však rozšiřovala o další vybavení, včetně parní pily. Dalším domem, stojícím za oběma domy rodiny Kotků, je hostinec u Chlumeckých. A přes ulici vpravo vidíme rovněž zmiňovaný Vaškův dům. Dnes již můžeme pouze litovat ztráty historické budovy mlýna, později krupárny, která zde vyplňuje mezeru mezi stromy vpravo. V roce 1884 byla po 20 letech provozu uskutečněna rekonstrukce viaduktu. Původní, již zmiňované Šifkornovy nosníky, jeden z nich můžeme vidět na snímku uprostřed, byly poskládány z mnoha menších šroubovaných dílů a po čase vyšly najevo jejich závažné konstrukční a materiálové nedostatky. V Čechách i ve světě se začaly hromadně nahrazovat ocelovými příhradovými konstrukcemi, které byly nýtované a vyrobené z kvalitního svářkového železa. Tyto konstrukce pak zaručovaly mnohem větší pevnost, nosnost a celkovou odolnost. Bezesporu nejvýznamnější dominantou obce je kostel svatého Jiří. Na stejném místě, kde kostel stojí, stávala románská stavba již ve 12. století. Tento původní románský kostel přestavil v roce 1547 Jiří Vančura z Řehnic. O dalších 240 let později, tedy v roce 1787, byl do základu zbourán a znovu postaven v pozdně barokním stylu. Nově byl přistaven presbytář a také sakristie. V průběhu staletí došlo postupně k několika opravám, z nich zřejmě nejvýznamnější byla provedena v roce 1861 zásluhou již zmiňovaného hraběte Eduarda Šporka. Ten se rovněž zasloužil o pořízení bohaté vnitřní výzdoby a vybavení. V blízkosti kostela na úchvatném místě vytvořeném kamennou opěrnou zdí a dvojramenným schodištěm stojí jednopatrová budova fary. Krnská farnost byla kanonicky obnovena v roce 1764 přičiněním tehdejšího majitele krnského panství Františka Josefa hraběte z Vrbna. Do té doby byl kostel svatého Jiří filiálním kostelem spadajícím do správy strenické farnosti. Výstavba krnské fary započala v roce 1764 a dokončena byla v roce 1766. Po tuto dobu poskytoval přístřeší prvnímu krnskému faráři Tomáši Doležalovi, pravděpodobně pod Jiřský mlýn. V
V době výstavby fary byl položen základní kámen nízké hranolové zvonice, která byla dokončena v roce 1766 a zachovala se nám ve velmi dobrém stavu až dodnes. Stavba čtvercového půdorysu je zakryta stanovou střechou, původně krytou dřevěnými šindely. Uprostřed každé obvodové zdi se nachází půlkruhově zaklenuté okno osazené dřevěnými žaluziemi. Zvonice byla vybavena třemi zvony, z nichž nejstarší pocházel z roku 1535. Opravdovým klenotem mezi místními památkami je zámek v Horním Krnsku. Stojí na místě původní gotické tvrze, jejíž část zůstala dodnes zachována. První zmínka o tvrzi pochází z roku 1464. O 12 let později koupil Krnsko i z tvrzí Jan Vančura z Řehnic. V držení tohoto rodu zůstalo panství celých 250 let. V 16. století přebudovali Vančurové tvrz do renesanční podoby. V roce 1726 koupil Krnsko František Josef hrabě z Vrbna, který zámek postupně přestavěl v barokním slohu. K zámku rovněž náležel rozlehlý poplužní dvůr, který bezprostředně navazoval na zámecký areál. Situace je dobře patrná na leteckém snímku z roku 1938. V roce 1798 zakoupil krnské panství i s Řehnicemi Jan Václav hrabě Špork, rada Všeobecného apelačního soudu. Jeho syn Leopold zahájil v roce 1842 opravy a úpravy zámku pro trvalé užívání. Tuto éru nám připomíná rodový erb Šporků, umístěný nad vstupním portálem v průčelí zámecké budovy. V této době rovněž vznikl velký zámecký park s mnoha vzácnými dřevinami. Šporkové sídlili na Krnsku až do roku 1873, kdy panství koupil Eugen Vratislav z Mitrovic. Ten zde však trvale nepobýval. V roce 1919 si prostory zámku pronajal podpůrný fond legionářský, který zde zřídil siročinec pro osiřelé děti českých legionářů, nazvaný Dům dětství. Zakladateli tohoto domu byli učitelé Ferdinand Krch, Ladislav Švarc a Ladislav Havránek, kteří využívali k výuce dětí netradiční metody založené na návratu k přírodě. Potlačovali tradiční školní osnovy a zaměřili se na rozvíjení individuality dětí. Tyto metody byly oceněny i několika zahraničními delegacemi, které do Krnska doprovázel bratr prezidenta Edvarda Beneše Vojtěch. Před druhou světovou válkou byly prostory Krnského zámku využívány jako dětská ozdravovna. Během války tu byl umístěn archiv, ve kterém bylo uloženo mnoho vzácných tisků. Ty zde měly být chráněny zejména před leteckými nálety. Po válce až do roku 1952 sloužily interiéry i exteriéry zámku potřebám odborného učiliště a od roku 1959 zde byl v provozu domov důchodců. Pojďme se ale nyní v našem putování historií Krnska vrátit zpět do posledních let 19. století. Na tomto poetickém zimním snímku si můžeme prohlédnout budovu první krnské školy kolem roku 1890. Silnici do Strenic, která se začala budovat přibližně o 20 let dříve, lemovaly v tomto místě nízké dřevěné ploty. Na pozadí za školou si můžeme povšimnout části viaduktu po již zmiňované rekonstrukci uskutečněné přibližně 6 let před pořízením této fotografie. První krnská škola byla postavena v roce 1801 pod patronací hraběte Václava Šporka.
Tato přízemní budova však nebyla prvním místem, kde se v Krnsku vyučovalo. Tím byl domek číslo popisné 54 za hostincem u mostu, postavený za hraběte z vrbna, který od roku 1764 sloužil jako obydlí pro kantora, kde současně i vyučoval. Nejednalo se tedy o školu jako takovou. Výstavba nové školy začala po velkých průtazích v roce 1893 a o rok později byla dokončena nákladem 24 000 zlatých. Stavbu školy realizoval mladoboleslavský stavitel a krnský rodák Josef Mráz, který v této době prováděl již třetím rokem přestavbu Stránovského zámku. Na nejstarším dochovaném snímku nové školy z roku 1895 vidíme žáky s učitelem před hlavním vchodem. Před rokem 1900 byla nová škola pětitřídní s takzvanou paralelkou a učilo se zde 350 žákyň a žáků z přiškolených obcí Krnsko, Písková Lhota, Zámostí a Jízerní Telno. Řídícím učitelem byl Josef Weiss a učitelský sbor sestával ze 4 učitelů a 3 učitelek. Pod správu krnské školy patřila rovněž filiální jednotřídní škola ve Strašnově, kterou navštěvovalo 37 dětí. Rovinatý úsek zástavby Dolního Krnska ve směru od viaduktu proti proudu Jizery uzavírá svým dominantním průčelím hostinec u mostu. Zde můžeme vidět jeho podobu na přelomu 19. a 20. století. Jedná se zřejmě o jeho nejstarší dochovaný snímek. Na dalším záběru je zachycen hostinec na konci druhé světové války. Lze si povšimnout, že průčelí budovy již není tak zdobné, jak tomu bývalo v minulosti. Samozřejmostí v dané době bylo také povinné překrytí původního českého nápisu dvojjazyčným Gasthaus – hostinec. Opačný konec zástavby můžeme vidět na trochu netradičním záběru pořízeném z východního valu viaduktu. V popředí stojí obytný dům továrníka Ladislava Kotka a o kousek dál budovy jeho továrny s vysokým komínem. Vzadu pak vyčnívá část dominantního Kuchtova mlýna. Silnice lemovaná bílými patníky dokresluje nádherný pohled do údolí řeky Jizery. Fotografie, pořízená zhruba o 20 let později, zachycuje stejné místo z mírně odlišné perspektivy. Přestože se nám bujnější zeleň snaží zakrýt některé detaily z předešlého snímku, můžeme si všimnout některých odlišností, jako například prvků elektrifikace obce či novostaveb v Zámostí. Kostel svatého Jiří obepínají dvě cesty. Cesta vlevo pod kostelem přibližně do roku 1874 končila u Podyřského mlýna. Cesta vpravo se u kaple Panny Marie Lurdské rozcházela. Vlevo dolů mezi kostelem a farou klesala směrem ke škole a pokračovala dále na Strenice stejně jako dnes. Rovně do svahu nad farou však nevedla kolem hřbitova na Vystrkov, ale po okraji pole směřovala až ke křížku u Kaštanu a dále do Horního Krnska. Díky tomuto snímku z roku 1902 můžeme nahlédnout do malebné ulice pod kostelem, směřující k Podyřskému mlýnu a dále na Strenice. Krásnou atmosféru podtrhují bílé patníky a stromořadí, které dodávají tomuto místu zcela odlišnou poetiku, než je tomu dnes. Elegantní muž stojící v popředí je pan továrník Ladislav Kotek. Podle popisku na zadní straně fotografie byl v této době asi 35 roků star.
Ačkoliv se na následujících snímcích bude snažit naši pozornost zaujmout dominantní budova Kuchtova mlýna, zaměříme se tentokrát na jiný objekt. V roce 1902 byl v Krnsku přes Jizeru postaven nový obloukový most příhradové konstrukce. Stavbu financoval Mladoboleslavský okres spolu se zemským výborem Království českého. Mostní pilíře na obou březích řeky postavil Antonín Hercík z Mladé Boleslavy. Ocelovou konstrukci se strojila Českomoravská továrna na stroje ve své pražské montovně. Most byl více než 40 metrů dlouhý, šíře jízdní dráhy byla 5 metrů a z jedné strany souběžně s ní vedl ochoz pro pěší. Přežil bombardování na konci druhé světové války a sloužil ke svému účelu až do roku 1982. Na snímku z roku 1905 můžeme vidět dům číslo popisné 80 v Horním Krnsku, ve kterém jeho majitel Josef Gregor do roku 1912 provozoval truhlářství. Dům následně prodal a dlouho zvažoval cestu do Ameriky, ze které však nakonec sešlo. I díky tomuto rozhodnutí se mu stala osudnou světová válka. Jako mnozí další musel narukovat. Bojoval na východní frontě, kde upadl do zajetí. Zemřel na malárii a zápal plic v zajateckém táboře v Taškentu. Kdybychom se v roce 1905 vydali procházkou od domu truhláře Gregora nahoru směrem na náves, byli bychom možná překvapeni, jak málo se některá zákoutí změnila. Bělostné sloupy vrat i vrátek dostatku číslo popisné 12 rolníka Jaroslava Poživila nalezneme dnes téměř v totožném stavu, včetně nájezdu k ním. Krásné je, že i po 115 letech spravují statek příslušníci téhož rodu, jako v době pořízení této fotografie. Pomineme-li některé detaily, ani celkový vzhled návsi Horního Krnska nedoznal mnoha zásadních změn. Po naší levé ruce nás zaujme velký dům číslo popisné 14, který onehdy patříval kupci a obchodníku s obilím Janu Dubskému. Za ním stojí dům číslo popisné 5, někdejší hostinec Josefa Kubáta, který byl ve své době doslova centrem kulturního dění v Krnsku. Konaly se zde pravidelně plesy, nejrůznější přednášky a besedy a odehrálo se tu také mnoho divadelních představení. Z ulice mezi zmíněným hostincem a velkým domem obchodníka Dubského pozorujeme průčelí dvoupodlažního domu číslo popisné 7, který tehdy patřil rolníkovi Václavu Kubátovi a jeho ženě Anně. Zachoval se nám rovněž v téměř původní podobě. O takovém štěstí bohužel nelze hovořit v případě obou domů vpravo, stojících štíty k nám po obou stranách cesty vedoucí k Vystrkovu. Oba tyto domy z návsi už bohužel na dobro zmizely i spolu se všemi vzrostlými stromy v popředí. Na závěr naší krátké procházky Horním Krnskem v roce 1905 se můžeme pokochat celkovým pohledem na ves od jihu. Snímek byl pořízen neznámým fotografem z protější strany Strenického údolí. Díky téměř úplné absenci vzrostlé vegetace nám zhola nic nebrání v nádherném výhledu, který je a zřejmě i navždy zůstane neopakovatelný. Mnoho záběrů použitých v našem filmu pochází z dobových pohlednic, které počátkem 20. století získávaly stále více na oblibě. Toho využívali i někteří živnostníci, kteří vydávali pohlednice vlastním nákladem a prodávali je ve svých provozovnách. V Krnsku to byli ve své době například hostinský Václav Chlumecký
obchodník Bedřich Fischer, mlynář Pavel Polívka nebo truhlář Václav Klika. Dům, který se objevuje na všech těchto pohlednicích, je někdejší vila Herda, nesoucí jméno svého majitele, doktora práv Jaroslava Herdy. Ten patřil mezi donátory kostela svatého Jiří, kterému na památku svých rodičů věnoval dvě vitrážová okna. Ve vile byla později dětská ozdravovna pražského požárního sboru. Od roku 1955 až do současnosti slouží jako zdravotní středisko. Jako první zde ordinoval lékař původem z Ukrajiny Semjen Rycej. Vedle dvou domů rodiny Kotků, postavených v letech 1861 a 1893, o kterých jsme se jí zmiňovali, vyrostl tento krásný velký bytový dům. Postavil ho továrník Ladislav Kotek mezi lety 1907 až 1910 a žil v něm se svou rodinou. Spolu s Kotkovými v domě bydlela také rodina továrního disponenta Mladého, který byl švagrem Ladislava Kotka, když jejich manželky byly sestry. Dům je dodnes místními nazýván Kotkovna. Za povšimnutí stojí balkon v prvním poschodí, který dnes bohužel již neexistuje. Díváme se do ulice v Dolním Krnsku od hostince u mostu. Až do roku 1913 vypadal Kuchtův mlýn tak, jak ho vidíme na obrázku. Naproti přes ulici měl velký dům pekař a obchodník s uhlím František Becker. V nízkém domku úplně vpředu později provozoval svou živnost holič a kadeřník Jaroslav Rajmon. V roce 1910 se dcera Josefa Kuchty Gabriela provdala za mlynáře Josefa Dürycha z kláštera nad Jizerou. Jeho otec byl poslancem Říšské rady ve Vídni a spolupracovníkem Tomáše Garrigua Masaryka. Josef Dürich se po sňatku s Gabrielou ujal mlýna a v roce 1913 v rámci stavebních úprav významně přebudoval jeho obytné křídlo s kancelářemi, které zakončil honosnou věží. Tato stavební úprava dala mlýnu punc výstavního venkovského sídla. Dne 28. června byl v Sarajevu spáchán atentát na následníka trůnu arcivévodu Františka Ferdinanda de Este. V reakci na atentát vyhlásilo Rakousko-Uhersko přesně o měsíc později válku Srbsku. Od vypuknutí války střežila rakousko-uherská armáda strategické objekty v celé monarchii, aby zabránila případným sabotážím. Jedním z takových objektů byl také náš železniční viadukt. Na snímku můžeme pohlédnout do tváří několika vojáků, kteří strážní službu v Krnsku na počátku války vykonávali. Povinnost narukovat se od roku 1914 nevyhnula ani mužům z Krnska a okolí. Jen z Krnska samého jich bylo odvedeno celkem 50. Pohlednice a dopisy představovaly často jedinou možnost spojení mezi nimi a jejich rodinami či přáteli. Ti, kteří byli odvedeni mezi prvními, věřili, že válka bude co nevidět ukončena a že se brzy zase vrátí domů ke svým blízkým. Jak hluboce se mýlili. Válka se nakonec protáhla na dlouhé 4 roky. Z války se nevrátilo 11 krnských mužů. Další 2 zemřeli později na následky zranění a útrap. V roce 1920 byly při vstupu do kostela odhaleny pamětní desky všem padlým a nezvěstným z Krnska, Řehnic, Pískové Lhoty a Zámostí. Desky jsou vyrobeny z mramoru a je na nich vyryto celkem 58 jmen. Za podpory všech zúčastněných obcí je nechal zhotovit děkan Jan Fenrich u architekta Karla Mauermana v Mladé Boleslavi.
Pomalu opouštíme události světové války. I když ne docela. Krnské nádraží bylo dozajista svědkem mnoha smutných loučení rukujících mužů s jejich blízkými, ale i radostných zhledání těch, kteří se šťastně vraceli z bojišť domů. Jednopatrová nádražní budova byla postavena v roce 1864 při výstavbě železniční dráhy Turnovsko-Kralupské. Stanice zpočátku nesla název Stránov, později Stránov-Krnsko. Po několika letech provozu byla budova rozšířena a zvýšena o jedno patro. Postaven byl také sklad s nákladištěm, který využívali některé továrny a velkostatky z okolí ke skladování svého zboží před jeho přepravou po železnici. Jak můžeme vidět na tomto záběru z roku 1920, Krnské nádraží bylo kromě procházející hlavní trati vybaveno manipulační kolejí, která umožňovala nakládku a vykládku zboží bez omezení provozu. Tato manipulační kolej však měla nedostatečnou délku k tomu, aby se dala využívat ke křižování vlaků ve stanici. Fungovala zde až do roku 1970, kdy bylo rozhodnuto o zrušení nákladiště, snesení manipulační koleje a odstranění výhybek. Dne 22. května roku 1937 došlo k přejmenování místní železniční stanice z původního Stránov Krnsko na nový název Krnsko. Na tomto snímku vidíme jižní průčelí nádražní budovy v období druhé světové války, kdy musela povinně nést dvojjazyčný název Krnsko-Krnsko. Již před vypuknutím světové války byla Kotkova továrna v Dolním Krnsku známa v celé monarchii Rakousko-Uherské. Její výrobní kapacity přestávaly postačovat, avšak továrnu vzhledem k jejímu umístění nebylo možno dále rozvíjet. Bylo proto rozhodnuto o výstavbě nové továrny na pozemcích nad nádražím. Stavba započala v roce 1919 a již v roce 1921 byla dokončena tovární budova, obrovské skladiště, samostatná elektrárna a nová parní pila. Postupně se upravovalo i okolí továrny, kde vzniklo několik romantických zákoutí. Firma Ladislav Kotek, společnost s ručením obmezeným, jak se tehdy říkalo, dobyla doslova celý svět. Měla své zastoupení téměř na všech kontinentech a její sortiment hraček a dalších výrobků byl velmi široký. Zboží se prodávalo pod značkou Stella. Majitel a zakladatel továrny Ladislav Kotek získával stále větší respekt doma i ve světě. Za své dosavadní životní dílo byl jmenován obchodním radou a předsedou výrobců hraček v Československé republice. Usnesením obecního zastupitelstva ze dne 20. října 1921 byl jmenován první kronikář obce. Stal se jím místní rodák Václav Dvořák z Horního Krnska. Narodil se 11. listopadu roku 1881 jako jediný potomek do rodiny, jejíž předci se připomínají v gruntovních knihách obce Krnska již od roku 1713. Po ukončení povinné školní docházky na zdejší obecné škole absolvoval průmyslovou školu v Mladé Boleslavi. Zpočátku se věnoval stavitelství a projektování staveb, od roku 1925 hospodařil na rodinných pozemcích. Václav Dvořák vykonával funkci kronikáře po mnoho let. V roce 1949 získal ocenění za nejlepší kroniku v Čechách a na Moravě, za což mu obec Krnsko udělila odměnu 5000 korun československých. V blízkosti kostela svatého Jiří stojí novorománská kaple zasvěcená paně Marii Lurdské.
vlastním nákladem 2147 korun rakousko-uherských ji nechal v roce 1901 postavit páter František Mendlík, děkan a farář v Krnsku. Ve výklenku uvnitř kaple je umístěna socha Panny Marie Lurdské, nad níž je nápis Já jsem neposkvrněné početí. Na záběru z roku 1922 si můžeme povšimnout krásné štukové výzdoby kaple. Stavba je z větší části postavena z cihel a doplněna kamennými prvky, které jsou dílem hořické kamenické školy. Sloupy v portálu jsou zakončeny hlavicemi s korinskými vlysy. V polokruhové nice, jejíž oblouk je zdoben štukovými ornamenty, se nachází nápis Oroduj za nás, neposkvrněná Panno Maria. Středobodem tohoto kolorovaného snímku z roku 1923 je železniční viadukt, který je zde zachycen nedlouho před svou budoucí přeměnou. Po 40 letech služby ocelová příhradová konstrukce přestala odpovídat požadavkům moderní železniční přepravy. Československé ministerstvo železnic proto rozhodlo o zásadní přestavbě viaduktu za využití železobetonu. Vítězným návrhem zvoleným k realizaci se stal projekt arkádového železobetonového viaduktu, předložený pražskou firmou Inženýr Hlava a doktor Kratochvíl. Autorem projektu byl konstruktér a pedagog Českého vysokého učení technického v Praze, inženýr Stanislav Bechyně. Práce zahájené 1. dubna 1924 probíhaly pod starými příhradovými nosníky bez přerušení železniční dopravy. Mezi původní kamenné pilíře, které zůstaly zachovány, byly vybetonovány tři klenby o rozpětí 28 metrů a vzepětí 12 metrů s tloušťkou ve vrcholu klenby pouhých 1,5 metrů. Patky klenbových oblouků byly styčeny na vlastních základech a částečně opřeny o původní pilíře. Následně byla za pouhých 8 dnů odstraněna ocelová příhradová konstrukce. V průběhu dalších 40 dnů byly vybetonovány klenby 33 arkád nesoucí 5 metrů širokou mostovku. Betonovací práce byly ukončeny 15. září 1924. Dne 18. září 1924 byla za účasti ministra železnic Jiřího Stříbrného, mnoha státních úředníků i veřejnosti provedena zatěžkávací zkouška viaduktu dvěma velkými lokomotivami o celkové hmotnosti 200 tun. Zkouška dopadla na výbornou. Pronesení každého z oblouků při zátěži nepřekročilo limit od 1 do 8 mm. První nákladní vlak přejel přes viadukt o 3 dny později, v noci z 21. na 22. září. Celou přestavbu viaduktu prováděla již zmiňovaná firma Inženýr Hlava a doktor Kratochvíl. Na stavbě se střídalo 500 až 600 dělníků, pracujících ve třech směnách. Stavební práce řídilo několik stavby vedoucích. Na snímku jsou pánové ze stavební kanceláře firmy, umístěné v budově krnské školy. Jedním z jejich zaměstnanců byl také Jan Jandejsek, který u firmy pracoval na pozici stavby vedoucího více než 6 let a účastnil se celé přestavby viaduktu. Vrchní dozor investora měl na starosti inženýr Karel Forst, vedoucí mostní skupiny ředitelství státních drah v Hradci Králové. Viadukt po přestavbě měří na délku 152 metrů a jeho maximální výška je až 27 metrů. Na části z vystuženého betonu se spotřebovalo 90 tun železa. Beton se míchal na místě strojní míchačkou, kamenivo dobývané z jizery motorovým rypadlem se k míchačce dopravovalo po polní drážce. Portlandský cement dodávala Králové dvorská cementárna a rychle tvrdnoucí cement cementárna v Čížkovicích. Celková doba stavby činila pouhých 5,5 měsíce. V
roce 1958 byl viadukt zapsán do seznamu kulturních památek. Sokolovna v Krnsku byla postavena v roce 1921. Pohlednice s touto perokresbou byla vydána místní jednotou Sokola v roce 1924 k příležitosti konání sletu dorostu a žatstva. Ze stejného období pochází také fotografie, na kterých si můžeme prohlédnout skutečnou podobu Sokolovny a jejího přilehlého okolí. Tělovýchovná jednota Sokol Zámostí Krnsko byla založena 31. srpna roku 1907 Josefem Boučkem, mistrem krejčovským z Krnska. Prvním starostou byl zvolen Josef Krouský, hostinský a rolník ze Zámostí. Kromě účasti na sokolských sletech a jiných vlastních aktivitách patřili Sokolové mezi hlavní aktéry veřejného kulturního života v Krnsku. Na návsi v Horním Krnsku bývala kdysi vodní nádrž, nebo chceme-li, obecní kal. Přesnou dobu jeho existence neznáme, lze ji však alespoň časově vymezit. Existence vodní plochy na návsi je patrná už na originální mapě stabilního katastru z let 1826 až 1843 nebo na císařském otisku mapy stabilního katastru z roku 1842. Jediný snímek, na kterém se na kal můžeme podívat více zblízka, byl pořízen kolem roku 1925. V 60. letech byl však zavezen a místo, které na návsi zaujímal, bylo zkultivováno tak, jak ho vidíme na fotografii z roku 1964. Dům za bývalým kalem potkal později podobný osud a z návsi Horního Krnska též navždy zmizel. Na fotografii pořízené kolem roku 1925 je zachycen mlýn v Podjiří, nejstarší z krnských mlýnů. První zmínka o něm pochází z roku 1476. V průběhu staletí se ve mlýně vystřídalo mnoho majitelů. Od roku 1823 zde vyrůstal velký vlastenec a redaktor Národních listů Karel Krouský. Od roku 1850 pak jeho synovec, pozdější pedagog a cestovatel Josef Kořenský. Oběma velikánům byla zásluhou místní sokolské jednoty v roce 1932 na budově mlýna odhalena pamětní deska. V roce 1887 mlýn koupil Antonín Postránecký, kterého můžeme vidět na snímku. Jeho syn Rudolf byl posledním mlynářem ve mlýně, který se po vydaném zákazu mletí definitivně zastavil 1. srpna roku 1953. Pokud bychom se vydali z Dolního Krnska směrem na Strenice, dojdeme na místo, odkud se vpravo odděluje cesta stoupající svahem vzhůru do Horního Krnska. Na leteckém záběru z roku 1922 si můžeme povšimnout, že v její spodní části ještě není žádná zástavba. Zatímco v horní části cesty můžeme vidět domy postavené kolem roku 1900 i starší, výstavba ve spodní části započala až po rozdělení parcel velkostatku, ke kterému došlo v roce 1925. Všechny tehdejší novostavby, které vidíme na snímku, nalezneme s minimálními stavebními úpravami na svých místech i dnes. V horní části Krnska zvané Vystrkov se nachází místo, kde se dodnes říká v Hlíňáku. Právě zde kdysi stávala cihelna, která patřila ke krnskému velkostatku. Na snímku pořízeném kolem roku 1928 je zachycen pohled na cihelnu od jihu. V popředí stojí dvě sušárny a v malé budově s komínem blíže k lesu byly vypalovací pece. V
V areálu cihelny býval také domek pro cihláře. Kdy cihelna vznikla, přesně nevíme, ale již v roce 1872 jsou na mapě stabilního katastru na jejím místě patrné některé stavby. Posledním cihlářem byl Václav Herman, který zde v roce 1954 vypálil poslední cihly. O několik let později byla cihelna rozebrána a materiál byl použit na stavbu rodinného domu. Dne 24. srpna 1930 se konala slavnost předání nového hasičského skladiště do užívání místnímu hasičskému sboru. Skladiště bylo postaveno stavitelem Josefem Schubertem v kopci při silnici vedoucí od hostince u mostu směrem k nádraží. Pozemek věnoval majitel krnského panství Oswald Vratislav. Sbor dobrovolných hasičů v Krnsku byl založen v roce 1890. Jeho prvním velitelem byl zvolen Jan Dubský, obchodník z Horního Krnska, a předsedou Václav Chlumecký, majitel hostince v Dolním Krnsku. V době svého vzniku měl sbor 28 členů z Krnska a Řehnic. Kromě výkonu své hlavní funkce pořádali krnčtí hasiči velké množství kulturních akcí. V roce 1897 dokonce založili pěvecko-ochotnický odbor. Zajímavostí je, že Krnsko bylo vybaveno pro boj s ohněm již od roku 1829, kdy Šporkové, tehdejší majitelé panství, pořídili stříkačku na hašení ohně. Byla umístěna ve dvoře zámku a svěřena do péče koláře a kováře. Nutno podotknout, že vlastnit stříkačku byla v té době velká vzácnost. Cestu pro pěší z Horního Krnska do Řehnic na starých mapách obvykle nenajdeme. Existuje tu však od nepaměti. Tvořila a stále tvoří nejkratší spojnici mezi oběma obcemi. Cesta vede napříč hlubokou lesnatou roklí, zvanou Duškaň, a k jejímu překonání bylo vždy třeba lávky. Za starých časů zde bývala lávka dřevěná, zhotovená z borových kmenů. V roce 1935 byly z kamene a z cihel vyzděny nosné podpěry, na které byla položena železobetonová mostovka s oboustranným kovovým zábradlím. Zvláštní atmosféra tohoto místa je zřejmě příčinou vzniku pověsti o čertově lávce, která se nám dodnes dochovala. Na snímku pořízeném kolem roku 1935 je zachycen mlýn, který stával při cestě na Strenice v části obce zvané Podkrnsko. První zmínka o něm pochází z roku 1653, kdy patřil rytířům z Vančurova. Vedle mlýna stával pivovar, ve kterém se vařilo pivo až do roku 1881. V této době byli majiteli mlýna Václav a Anna Papouškovi z Malých Všelis. Václava s dětmi můžeme vidět na fotografii přibližně z roku 1873. Papouškovi ve mlýně zřídili letní restauraci se dvěma kuželníky, které bývaly velmi oblíbené. Na tomto záběru již vidíme personál mlýna s rodinou Pavla a Marie Polívkových, kteří mlýn koupili v roce 1893. Vlastnili ho nepřetržitě až do roku 1946, kdy byl úředně uzavřen. Zhruba po 30 letech chátrání pak musel být zbourán. V polovině 30. let se v Řehnicích uskutečnilo velké fotografování, ze kterého se dochovalo několik zajímavých snímků. Klidná atmosféra venkova z nich doslova sála. Na prvním snímku můžeme vidět obyvatele usedlosti číslo popisné 15. Za povšimnutí jistě stojí část budovy, krytá doškovou střechou. Majiteli statku číslo popisné 22 i páru krásných koní stojících na vjezdu byli v té době manželé František a Růžena Dubští, které můžeme vidět vlevo pod zazděným oknem.
Dochovaly se nám také některé společné fotografie. Na první z nich lze spatřit řehnické muže. Stojící první zleva je pan Pitr Moc, stojící první zprava pan Kálecký, sedící druhý zleva pan Miller a třetí zleva pan Dubský. Na druhém záběru jsou členové sboru dobrovolných hasičů z Řehnic. Můžeme mezi nimi vidět známé tváře několika mužů z předchozího snímku, kteří jsou zde oblečeni v tmavých uniformách. Sedící vlevo je pan Dubský, vpravo pan Kálecký a dole uprostřed pan Pitr Moc. Jedinou ženou na snímku je samaritánka slečna Kálecká. V popředí zde vidíme dům číslo popisné 25, kde v dané době bydlela rodina Šulcova. V pravé části snímku nelze přehlédnout plnění voznice vodou z nádrže. Ta je dominantou řehnické návsi dodnes. Menšímu domu vlevo se říkávalo Pastušina a v dané době tu bydleli Jonášovi. Úplně vlevo stojí velký statek, který patřil a dodnes patří rodině Honců. Malý dům, který mýval číslo popisné 24, stával v bezprostřední blízkosti nádrže. Dnes bychom ho však stejně jako dům rodiny Šulců na řehnické návsi marně hledali. Před domem stojí jeho tehdejší majitelé Marie a František Kálečtí. Krásný dům číslo popisné 18 s dřevěnou pavlačí a doškovou střechou je typickým vzorem lidové architektury 18. a 19. století. V době pořízení snímku vlastnila tento dům rodina pana Sůvy. Statek číslo popisné 4 patřil rodině Šimonků, kterou můžeme na snímku vidět i s jejich psem a koněm s připřaženou obracečkou na seno. Život na venkově naplněný každodenní nelehkou prací dokreslují následující snímky. Zde fotograf zvětšnil Františka Káleckého s volským spřežením při výjezdu z Řehnic. Jak vidno, i tady lemovali cestu bílé kamenné patníky. Následující záběr zachytil pana Pelanta, stojícího s vidlemi vpředu. Na plně naloženém žebřiňáku sedí pan Pitr Moc a otěžemi pobízí své kobylky Plavku a Rabku. Snímky z Řehnic jsou zřejmě posledními snímky obce, které se nám dochovaly z doby před druhou světovou válkou. Dne 15. března roku 1939 byla zahájena okupace Československa nacistickým Německem. V témže roce vznikla velká odbojová skupina Stráž obrany státu, které velel inženýr Miloš Meissner z Krnska. Jeho nejbližšími spolupracovníky byli Bohdan Dlouhý ze Zámostí a Václav Strnad z Krnska. Skupina měla mnoho dalších spolupracovníků a působila zejména na Mladoboleslavsku a Mělnicku. Zabývala se sběrem informací o německých jednotkách v okolí, výrobou trhavin, munice a palných zbraní. Na snímcích vidíme některé z nich, které se dochovaly dodnes. Skupina organizovala také rozsáhlou pomoc uprchlým válečným zajatcům. Poskytovala jim úkryty, kde je pak zásobovala jídlem a ošacením. Nyní se ocitáme v roce 1941 na pomezí obcí Krnska a Jizerního Vtelna při velké povodni. Zima v tomto roce byla velice chladná s vydatnými přívaly sněhu. Trvala neobyčejně dlouho a ještě začátkem května napadl sníh. Potom ale nastalo rychlé oteplení a dne 29. května přišla velká bouře s krupobitím a přívalovými dešti. Záplavy způsobily zejména v okolí Turnova velké škody na majetku i na životech. Rozvodněná jízera způsobila potíže a značné škody také obyvatelům Dolního Krnska a Jizerního Vtelna, žijících v jejím dosahu. Na snímcích vidíme dům a zahradu rodiny Lieslerových.
Navzdory těžké válečné době dovršila v roce 1941 továrna Ladislava Kotka v Krnsku 50 let své činnosti. Při příležitosti tohoto jubilea proběhlo velké fotografování. Na tomto snímku můžeme pohlédnout do tváří 36 pracovníků úřednictva, ředitele inženýra Lumíra Kapsy a majitele firmy Ladislava Kotka. Na dalším snímku, který byl pořízen v areálu továrny, jsou zvětšeni všichni její zaměstnanci, kterých lze napočítat více než 200. O tom, že se takové velké fotografování neuskutečnilo poprvé, svědčí i následující záběry. Snímek zaměstnanců pořízený přímo před budovou původní továrny v Dolním Krnsku pochází zřejmě z roku 1901, kdy firma oslavila 10. výročí. Asi o 20 let později vznikla fotografie, na které můžeme vidět pana továrníka Kotka stojícího mezi svými zaměstnanci dole uprostřed. Tento písemný fragment obsahuje zprávu třech ruských zajatců uprchlých z německého zajetí, které ukrývali a o které pečovali krnští občané. Všichni tři se později dostali šťastně domů. Svým dobrodincům zanechali vzkaz. Buďte zdraví. Přejeme úspěch v našem společném boji s nepřítelem. Nezapomínejte a napište nám. Velké díky vám, kamarádi. A nashledanou. Tento písemný vzkaz byl po dobu války ukrýván zakopaný v láhvi na zahradě člena odbojové organizace Stráž obrany státu Václava Strnada na Vystrkově. V únoru roku 1944 byla činnost odbojové skupiny Stráž obrany státu odhalena. Postupně bylo gestapem zatčeno mnoho jejich členů, včetně vedení. Zatčení byli odváženi na služebnu gestapa v Mladé Boleslavi, kde byli vyslýcháni a mučeni. Někteří z nich pak svou životní pouť nedobrovolně zakončili v pankrácké věznici v oddělení 2A nazývaném Sekirárna. Zvláštní soud u německého soudu v Praze vydal dne 13. března 1944 rozsudek, kterým odsoudil k trestu smrti 10 členů odbojové skupiny Stráž obrany státu. Dne 3. dubna byl rozsudek vykonán. Byli popraveni Mejsnar Miloš z Krnska, Strnad Václav z Krnska, Dlouhý Bohdan ze Zámostí, Třešňák Josef ze Zámostí, Petrů Josef z Řehnic, Řehák František z Pískové Lhoty, Studecký František z Chotětova, Švehlová Božena z Chotětova, Matuna Jan z Chotětova, Půda Štěpán z Chotětova. Dne 2. listopadu roku 1944 zemřela paní Eleonora Hraběnka Šporková, poslední člen velkého a významného šlechtického rodu. Narodila se v Krnsku dne 13. května 1862. V roce 1873, kdy Šporkové prodali Krnsko, byla ve svých 11 letech umístěna do Ústavu šlechtičen v Praze. Po jeho zrušení v roce 1918 se Eleonora přestěhovala na rodové statky v Katusicích. Ke sklonku života žila v Mladé Boleslavi, kde i zemřela. Hraběnka Eleonora se nikdy neprovdala. Žila velmi skromně a byla známa svou dobročinností. V neděli 5. listopadu 1944 byla zesnulá hraběnka za velké účasti veřejnosti pohřbena do rodinné hrobky na Horním hřbitově v Krnsku. Smuteční projev pronesl továrník Ladislav Kotek, který o 3 roky později věnoval hraběnce svou publikaci Rod hrabat Šporků.
posledních dnech druhé světové války ustupovaly německé jednotky z Mladé Boleslavy a okolí směrem na Mělník a dále na západ, aby nepadly do rukou Rudé armády. Ve snaze omezit a zpomalit postup německých vojáků stavěly odbojové skupiny za pomoci občanů v obcích i mimo obce nejrůznější překážky a zátarasy. Jedny takové byly vybudovány i v Dolním Krnsku, v prostoru před Hostincem u mostu, nebo také v kopci za Hostincem v úrovni hasičského skladiště. Dne 5. května roku 1945 byl v Krnsku ustanoven Revoluční národní výbor. Jeho prvním předsedou se stal řídící učitel Karel Berka, místopředsedou kovářský mistr Václav Benda a velitelem ozbrojené moci správce velkostatku Krnsko Matěj Hraba. Dále bylo zvoleno 12 členů výboru. Jeho činnost spočívala v konání strážní služby, pomoci při ozbrojování německých kolon a jejich doprovodu přes území obce, zajištění vojenského materiálu nebo také pořádání sbírek na podporu navrátilců ze zajetí a rodin zemřelých v revolučních dnech. S únikem německých jednotek do rukou amerických vojsk se odmítla smířit Rudá armáda. Na přímý rozkaz maršála Koněva měla být bombardována technika a živá síla nepřítele na ústupových cestách několika českých měst a obcí. Z operativní svodky číslo 129 druhé letecké armády 1. ukrajinského frontu vyplývá, že krom jiných míst měla být zasažena také oblast Zámostí v Rodce. Operaci měla provést právě druhá letecká armáda, které velel generálplukovník Stěpan Akimovič Krasovský. K akci byly určeny taktické bombardéry typu Petliakov PE-2 za podpory stíhačů. Na následujících snímcích můžeme pohlédnout do tváří dvou důstojníků, kteří byli výkonnými veliteli celé operace. Velitel 4. bombardovacího leteckého sboru generálmajor Petr Petrovič Archangelský a velitel 6. gardového bombardovacího sboru gardový plukovník Dmitrij Tichonovič Nikišin. Letadla ke své misi startovala dne 9. května roku 1945 ze dvou polských letišť Chojnov a Žarov. Část letky, která měla za úkol bombardovat oblast Krnska a Zámostí, byla na místě do 20 minut. Pak už nastal jen obraz zkázy. Silniční most ze Zámostí do Krnska se letounům zasáhnout nepodařilo. Jedna z pům však dopadla v jeho blízkosti, jak můžeme vidět na snímku. Zničila trafiku pana Váji a jeho samotného zranila. Další pumy těžce poničily domy krnského pekaře Josefa Bekra a rodiny Fischerů. Podobně dopadl dům rodiny Lízlerových, který stával v kopci směrem k nádraží a který byl téměř srovnán se zemí. Těžce poškozen byl také sousední dům rodiny Turečkovi. Poškozeno bylo mnoho dalších domů v Dolním Krnsku, včetně kostela svatého Jiří. Konečný účet na lidských ztrátách byl jeden mrtvý a 32 zraněných. Snímek, na který se díváme, vznikl v září roku 1947 při příležitosti oslavy 80. narozenin majitele továrny na hračky, kovové zboží a zbraně Ladislava Kotka. Pan továrník ve světlém obleku stojí uprostřed, obklopen svými spolupracovníky a přáteli. Zprava například vidíme továrního disponenta a Kotkova švagra Emanuela Mladého, hostinského Josefa Kubáta, ředitele továrny inženýra Lumíra Kapsu a další. O 3 roky později, dne 28. června roku 1950, však Ladislav Kotek ve věku nedožitých 83 let
zemřel. Dovršil tak svůj bohatý život naplněný nesmírnou pílí a tvůrčí prací, který neoddělitelně spojil se svým rodným Krnskem. Spolu se svými výrobky a svou firmou proslavil jméno naší obce takřka po celém světě a proto se právem řadí mezi její nejvýznamnější osobnosti. Ladislav Kotek byl pochován v rodinné hrobce, která se nachází na hřbitově u kostela svatého Jiří vlevo od kaple Panny Marie Lurdské. Od konce druhé světové války až do roku 1952 sloužil zámek v Horním Krnsku potřebám odborného učiliště zřízeného v továrně Ladislava Kotka. Právě v této době byla v Krnsku natočena filmová reportáž ze života učňů, o čemž svědčí dobová pohlednice. Z ní se dozvídáme, že film režíroval inženýr Jan Valníček, který byl od počátku válečných let zaměstnancem továrny v Krnsku. V roce 2012 byla vydána vzpomínková kniha Špatné časy pro život, jejímž autorem je syn Jana Valníčka, Boris. V této knize se dočteme, že se bývalý legionář a specialista v oboru balistiky a optiky Jan Valníček zapojil do ilegálního odboje v Kotkově továrně. Tehdy se zde vyráběly díly pro Říšskou leteckou továrnu Arado. Úpravou zkušebního zařízení se podařilo vyrábět součástky vyhovující daným parametrům, avšak přesto vadné. Ty byly následně příčinou častých poruch a komplikovaly provoz nepřátelských letadel. Pro úplnost bychom chtěli dodat, že syn Jana Valníčka Boris navázal na tradici technického vzdělání svého otce a podílel se například na projektu výroby plošiny pro sondu Vega, která úspěšně doletěla k Halejově kometě. Srpna roku 1957 oslavila obec Krnsko 50 let činnosti Sokola. Slavnosti se zúčastnilo mnoho návštěvníků z řad místních obyvatel, ale i přespolních. Při této příležitosti se sešlo mnoho bývalých členů organizace. Někteří z nich se spolu znovu setkali po mnoha letech i desetiletích a zavzpomínali na svá mladá léta. Pro všechny návštěvníky byl připraven bohatý program. Uvnitř Sokolovny organizátoři uspořádali vzpomínkovou výstavu mapující činnost Sokola v Krnsku, včetně jeho kulturních a dobročinných aktivit. Na přírodním cvičišti za Sokolovnou předvedli cvičenci v různém složení několik sestav. Tento významný den byl zakončen tradičním plesem. Během něhož vznikl snímek, na kterém můžeme zleva vidět pány Balšánka, Krouského, Lízlera, Hermana a Dlaska. Muž na fotografii je krnský rodák Josef Pustina. V době, kdy vykonával základní vojenskou službu u výsadkové jednotky, zachránil život mladšímu vojínovi Jaroslavu Svobodovi. Při jednom ze seskoků se vojín Svoboda ocitl nebezpečně blízko nad padákem Josefa Pustiny a jeho padák mu následkem této fatální chyby splaskl. Před nekontrolovatelným pádem k zemi se ho Josefu Pustinovi podařilo zachytit a s vypětím všech sil ho udržet až do okamžiku přistání. Vojín Svoboda tak přežil bez jakékoliv újmy na zdraví. O události informoval deník Svobodné slovo 15. prosince roku 1963. Za tento hrdinský čin bylo Josefu Pustinovi prezidentem Antonínem Novotným propůjčeno vyznamenání za statečnost, které převzal 13. února roku 1964 z rukou tehdejšího ministra národní obrany armádního generála Bohumíra Lomského. V roce 1968 byla na Horním hřbitově v Krnsku vybudována rozptylová loučka. Představitelé místního národního výboru
Společnosti přátel Žehu a Sboru pro občanské záležitosti v Krnsku zorganizovali v neděli 11. srpna slavnost předání rozptylové loučky k užívání veřejnosti. Součástí slavnosti byl kromě recitování, proslovů a hudebních vložek také samotný akt rozptýlení popela z popelněných občanů. Nikdo ze zúčastněných netušil, že zbývají poslední dny a hodiny do vpádu invazních vojsk 5 zemí Varšavské smlouvy do Československa. K invazi došlo dne 21. srpna a v následujících dnech roku 1968, kdy na naše území vstoupilo více než 700 tisíc cizích vojáků za doprovodu lehké i těžké vojenské techniky, včetně tanků a letadel. V knize s názvem Srpnové dny 1968 v Mladé Boleslavi ve vzpomínkách pamětníků, které vydalo Muzeum Mladoboleslavska, je zaznamenána zajímavá vzpomínka rodáka z Řehnic, pana Jaroslava Pitrmoce, která je ojediněným svědectvím z doby po invazi, kdy se v Československu natrvalo usadila sovětská armáda. Ze vzpomínky vyplývá, že v jednotném zemědělském družstvu Krnsko vypomáhali při sklizních řepy a dalších polních pracích sovětští vojáci. Spolupráci s nimi dohodl tehdejší předseda jednotného zemědělského družstva pan Josef Bláha na sovětském velitelství v Milovicích. Z doby působení vojáků v Krnsku může pocházet kamenný sloupek, na kterém je vytesána pěticípá hvězda s pozůstatkem rudé barvy. Tento sloupek je dodnes součástí oplocení hasičárny v Horním Krnsku. S narůstající spotřebou pitné vody se již od poválečných let dostávaly stále častěji do popředí problémy s jejími dodávkami. Mnozí obyvatelé Krnska se dlouhodobě potýkali se sníženou kvalitou, ale také s nestálou vydatností vody z vlastních nebo obecních studní. Vřele tedy přivítali, když se v roce 1970 pod vedením pana Hanzálka začal budovat obecní vodovod, ke kterému se mohl připojit téměř každý dům v obci. Velká většina přípojek byla vystavěna místními občany, jak bylo tehdy zvykem, své pomocí. Jednou z hlavních součástí vodovodního systému byl také vodojem, který byl dovezen až z Maďarska. Ten byl sestaven a posléze vztyčen na východním okraji Horního Krnska, kde ho můžeme vidět i dnes. Přibližně 4 roky po slavnosti předání rozptylové loučky veřejnosti došlo na Horním hřbitově v Krnsku k další významné akci. Jako první v republice zde byl 23. července roku 1972 slavnostně otevřen pavilonek pro účely moderního pohřbívání. Součástí akce byl také akt 50. rozptylu popela zesnulého na rozptylové loučce. Na snímku pořízeném při slavnosti je zachycen první předseda spolku přátel Žehu v Krnsku, pan Hřibřit. V Krnsku mají odedávna velkou tradici nezapomenutelné svatojířské pouti, které se konají nejbližší neděli po svátku svatého Jiří, tedy kolem 24. dubna. Jsou vždy první v roce, a zejména v minulosti bývaly velmi slavné. Za četnými stánky a atrakcemi se scházeli i sjížděli lidé ze širokého dalekého okolí a jak můžeme vidět na snímcích z roku 1973, počty návštěvníků bývaly skutečně hojné. Fotografie ze stejného dne i roku jako ty předchozí nás odvádějí jen o kousek stranou od pouťové vřavy pod viaduktem. Součástí poutí v Krnsku bývaly také výstavy domácího zvířectva, které tvořily jakýsi doprovodný program.
Pro mnohé z chovatelů a obdivovatelů chovných zvířat se však tyto výstavy stávaly i programem hlavním. Pravidelně se pořádaly na zahradě bývalého Paškova domu. Ze staršího záběru je ale zřejmé, že se výstavy v minulosti konaly i na ploše cvičiště v prostoru za Sokolovnou. Ještě v 70. letech bývaly u mnohých domů v Dolním Krnsku pozůstatky kdysi malebných předzahrádek s nízkými plůtky. Tyto předzahrádky však postupem času chátraly a mizely. Poslední z nich byly odstraněny v roce 1974 v souvislosti s budováním přípoje k vodovodu a následnou výstavbou nových chodníků podél domu. Jak můžeme vidět na fotografiích, veškeré tyto práce byly prováděny své pomocí místními občany. Za naši pozornost stojí jeden detail, o kterém již v našem filmu byla řeč. Je to balkón v prvním poschodí nám již známé kotkovny. Kdy přesně byl odstraněn, nevíme, ale jisté je, že v roce 1974 ještě existoval. Pistole CZ-75 je samonabíjecí zbraň z produkce české zbrojovky Uherský Brod. Jak napovídá název, poprvé byla světu představena v roce 1975. V dané době se jednalo v mnoha směrech o převratnou konstrukci. Jelikož však v totalitním zřízení nebyla chráněna patentem, záhy ji začaly používat mnohé zbrojovky v zahraničí. Pistole CZ-75 dodnes patří mezi nejčastěji kopírované zbraně na světě. Spojení této legendy s Krnskem je užší, než by se na první pohled mohlo zdát. Jejím konstruktérem je totiž místní rodák František Koucký, který se narodil 20. července roku 1907 v čísle popisném 83 v Krnsku. Před domem, který dodnes existuje, můžeme vidět Františka s jeho rodinou. Stojí mezi dětmi druhý zprava. Neméně slavný byl však i jeho bratr Josef, na snímku nejmenší dítě vlevo, se kterým později vytvořili světoznámý konstruktorský tandem. Se svým týmem se oba bratři převážně zabývali vývojem vojenských automatických zbraní. Snad první, co zaujme naši pozornost na této fotografii Dolního Krnska, je středová čára oddělující jízdní pruhy na silnici. Našli bychom ji zde zřejmě jen v tomto období. Pokud se podíváme na záběr optikou dnešní doby, zjistíme, že dnes již neexistuje například elektrické vedení, které je vidět v popředí, nebo kopulovité zakončení střechy nad částí kotkovny. Významně také prořídla řada zeleně vpravo od silnice. Zcela za své vzal bohužel nápis, který býval na fasádě kotkovny a na kterém stál: Továrna na hračky Ladislav Kotek, Krnsko. Přes všechny tyto rozdíly však zůstal celkový ráz tohoto místa i po mnoha letech velmi dobře zachován. Při jarním tání v roce 1976 se řeka Jizera opět rozvodnila a zalila celé údolí mezi Dolním Krnskem a Zámostím. Ze záběru pořízeného z horních pater kotkovny je zřejmé, že voda při povodni zatopila téměř celou zahradu bývalého Paškova domu a její hladina dosahovala až do jeho bezprostřední blízkosti. Při pohledu od Zámostí můžeme kromě rozvodněné řeky vidět také soustavu silničních mostů, klenoucích se přes zaplavenou louku. Nejdále od nás je nám již známý ocelový obloukový most, spojující oba břehy Jizery. V té době však zbývalo již jen několik málo let do jeho zániku. Při příležitosti 90. výročí založení hasičského sboru v Krnsku se dne 14. června roku 1980 konala na louce pod viaduktem okrsková soutěž požárních družstev. Dříve, než došlo k samotnému poměřování rychlostních a dovednostních schopností jednotlivých týmů,
uskutečnil se jejich nástup a slavnostní pochod za doprovodu hudby OB Dobrovice, která potom hrála pro dobrou náladu mnoha přihlížejícím divákům po celou dobu konání soutěže. O přestávkách mezi jednotlivými disciplínami zbyl čas na občerstvení, ale také na pořízení hromadných fotografií. V souvislosti s již zmiňovanou výstavbou chodníků v Dolním Krnsku v roce 1974 vyvstal později požadavek na bezpečný průchod dětí od viaduktu až ke škole. Výstavbě nové cesty musela v roce 1982 ustoupit stodola, která bývala příslušenstvím polířského mlýna a také několik ovocných stromů. Stejný osud potkal opěrnou zítku lemující v prostoru pod školou silnici na Strenice, ale hlavně též více než 200 let starý, původně vinný sklep, který v těchto místech stával. Sklep pocházel z období, kdy se stavila místní fara, tedy přibližně z roku 1765. V té době nemohl bohužel nikdo tušit, že místo zvolené pro vybudování sklepa se bude v budoucnu jevit jako nanejvýš nevhodné. Obloukový příhradový most přes Jizeru z roku 1902 dospěl v roce 1980 na samou hranici své životnosti. Od srpna tohoto roku nesměla most z důvodu ohrožení bezpečnosti provozu používat nákladní vozidla. V červenci roku 1981 byla ještě opravena lávka pro pěší, avšak v následujícím roce bylo definitivně rozhodnuto o odstranění celého mostu, který již byl zcela v havarijním stavu. Na jeho místo byl v zápětí usazen most jiný, který však sloužil pouze jako provizorní. Demontáž starého a instalaci nového mostu provedli vojáci tehdejší Československé lidové armády. Provizorní most pak sloužil pěším, cyklistům i motoristům až do léta roku 1984. V roce 1982 započaly práce na stavbě nového mostu přes Jizeru. Po ukončení nezbytných terénních úprav byla zahájena výstavba nosných částí mostu. Nejprve byly dokončeny opěry na obou březích Jizery. Velký důraz byl kladen na zpevnění základů tří mostních pilířů. Každý z nich stojí na 12 pilotech vpravených kolmo do říčního dna a v hloubce 10 metrů ukotvených do skalního masivu. Současně probíhala také výstavba nového úseku silnice v Zámostí a příprava na napojení všech příjezdových komunikací na budoucí most. V následujícím roce byla provedena montáž mostnic a pokračovaly práce na hlavní nosné konstrukci. V roce 1984 byl most konečně hotov. Celkové náklady tehdy činily 31 milionů korun československých. Jeho délka je 120 metrů a šířka 16 metrů. Dne 16. července byl most za účasti funkcionářů i veřejnosti slavnostně otevřen a uveden do provozu. Podle zápisu v kronice obce Krnska, který zaznamenal její první kronikář Václav Dvořák, byla dne 12.3. roku 1921 ustanovena osvětová komise pro Krnsko a okolí. Zásluhou některých jejich členů vzniklo o mnoho let později, v období od roku 1979 do roku 1990, celkem 22 krátkých filmů. Po mnoha letech, kdy byly filmy skryty před celým světem na obecním úřadu v Krnsku, se je podařilo objevit a postupně digitalizovat. Díky této skutečnosti mohou být ukázky některých z nich součástí našeho filmu. S výstavbou hasičské zbrojnice na Horním Krnsku začaly členové hasičského sboru v roce 1987. Zde sledujeme například záběry z výstavby hasičárny v akci Z,
z roku 1988. Stačil pouhý rok, aby pod jejich rukama vyrostla budova, která kromě účelového zařízení má i pěkné, vkusně zařízené prostory. Po případě také záběry s odstupem času téměř dokumentární, zachycující hostinec u mostu po vyhoření o 2 roky později, a to v září roku 1990. Na těchto fotografiích pak vidíme průběh rekonstrukce nyní již bývalého hostince po tomto požáru. Územní řízení a projektová dokumentace byly dokončeny. Tak začíná zápis z jednání zastupitelstva obce Krnsko z října roku 1997, na kterém bylo po dlouhé době rozhodnuto o skokovém navýšení počtu obyvatel, a tedy o výstavbě nejméně 30 nových domů v lokalitě Nový Bystrkov. V květnu následujícího roku byly v dané oblasti dokončeny výkopové práce, vybudována kanalizace, položeny telefonní kabely a také dokončen vodovod. Následně se připravovala ke zpevnění nová komunikace. Kromě překopnutého dálkového telefonního kabelu a opakovaných návštěv archeologů, kteří zde nacházeli pouze běžné artefakty z doby bronzové, nedošlo k žádným dalším problémům. Nic tedy nebránilo tomu, aby se již na podzim roku 1998 na připravených stavebních pozemcích budoucí nové části obce objevili první stavebníci a zahájili výstavbu svých nových domovů. První z nich se pak začali do svých novostaveb stěhovat na přelomu nového tisíciletí. Rokem 2000 byla výstavba v podstatě dokončena a počet obyvatel obce se zvýšil o více než 100 nových duší. V roce 1949 byla zřízena cesta spojující hlavní silnici mezi Horním Krnskem a Vystrkovem s Horním Hřbitovem. Krnčtí junáci podél ní zasadili ovocné stromy, zejména slivoně. Cesta od té doby nesla název Alej mládeže. Stromy zde v poklidu rostly více než 50 let a za tu dobu byly němými svědky mnoha událostí. Postupně však spěly ke konci svého života, až bylo v roce 2004 rozhodnuto o jejich vykácení. V zápětí byly vysazeny stromky nové, tentokrát ořešáky, které podobně jako slivoně přináší lidem užitek. Alej tak zůstane i po mnoha letech zachována pro budoucí generace. V roce 1999 vznikl v přebudovaných prostorách bývalé Sokolovny v Krnsku zábavní podnik s názvem Imperio Music Club. Záhy po svém vzniku se stal velmi oblíbeným a pravidelně do něho mířili davy mladých lidí ze širokého okolí. O několik let později však klub vyhořel a na dlouhou dobu poté byl uzavřen. V květnu roku 2009 Imperio Music Club po celkové rekonstrukci a s novým provozovatelem nastupuje opět na scénu. Kmotrem jeho slavnostního znovuotevření se stal známý zpěvák, herec a model Sagwan Tofi. V následujících letech svého fungování klub úspěšně lákal příznivce na pestrý program, který nezřídka provázely některé slavné osobnosti, jako například slovenský hudební producent a scénárista Jaro Slávik nebo úspěšný český fotbalista Tomáš Řepka. Z důvodu neprodloužení smlouvy uzavřené mezi majitelem objektu a provozovatelem klubu došlo dne 5. ledna roku 2013 opět k jeho uzavření. Tentokrát již zřejmě definitivní. V neděli 20. prosince roku 2015 před 5. hodinou raní vypukl požár v bývalém Dyrychově mlýně, později krupárně. Oheň velmi rychle zachvátil celou budovu.
Zasahující hasiči již v 5 hodin a 22 minut vyhlásili třetí stupeň poplachu. Dřevěné podlahy a stropy ve všech podlažích znemožnily jakýkoliv zásah hasičů uvnitř budovy a mohl být tedy veden pouze ze země a z výsuvných plošin. Na místě zasahovalo 15 jednotek požární ochrany s využitím 32 kusů hasičské techniky. Hlavní zásah byl ukončen v poledne 21. prosince. Škoda na majetku byla vyčíslena na 6 milionů korun. Vzhledem k vážnému poškození nosných konstrukcí budovy nařídil statik její demolici. Závěry vyšetřování příčin požáru policií České republiky nejsou veřejnosti známy. To však nic nemění na kruté skutečnosti, že Krnsko po 150 letech definitivně přišlo o jednu ze svých nejvýznamnějších dominant s bohatou historií. Několik set metrů od Vystrkova byl v červnu roku 2017 objeven poklad. Jednalo se o depot 4 bronzových nákrčníkovitých hřiven z období unětické kultury, tedy z období více než 2000 let před naším letopočtem. Takovéto hřivny byly poltovarem určeným pro další zpracování, ale sloužily také jako platidlo. Nález se podařilo archeologům vyzvednout v původním uložení včetně okolní zeminy, čímž se stal v rámci České republiky naprostým unikátem. Depot byl zkoumán odborníky pomocí speciálního rentgenu v laboratořích Archeologického ústavu v Praze. O tomto unikátním nálezu informovala také média. Dnes je depot hřiven z doby bronzové bezpečně uložen v depozitáři archeologického oddělení Muzea Mladoboleslavska. Ve filmu jsme zmínili události posledních více než 150 let naší obce, a to od nejstarších dochovaných fotografických záběrů z roku 1865 až po současnost. Pokud byste měli dojem, že jsme někde uvedli nesprávnou nebo ne zcela přesnou informaci, odpusťte nám to prosím. Všechny použité informace jsme se snažili ověřovat z nejrůznějších dostupných zdrojů. I v dobových písemných materiálech se však často vyskytují rozdílné či dokonce protichůdné údaje. Proto nelze nikdy zaručit, že všechny použité informace jsou naprosto bezchybné. Děkujeme. Dne 20. října 1921 jsem byl já, Václav Dvořák, rolník v Krnsku číslo popisné 26, jmenován prvním kronikářem zdejší obce. Když bral jsem poprvé pero do ruky, tu vmyslil jsem se do dálek příštích neznámých let, tázal jsem se sám sebe, zda ty neznámé příští generace budou si této knihy vážiti, jí dobře opatrovati, aby nepřišla ku zkáze. Zeptá se některý čtenář, čtoucí zápisy v této knize postu, po dvou nebo více z těch letech, kdo tyto zápisy psal, čím byl a jak žil?